Je tu s námi od začátku, zahalená v závoji ticha, které narušuje snad jen sotva slyšitelný šum ochranných křídel vyšší moci. Rotunda svatých Petra a Pavla přestála ve zdraví všechny nástrahy dějin českého státu a kameny v jejich zdech jsou na úplně stejném místě, kam je vložili ruce mistrů stavitelů na přelomu 9. a 10. století. Je to hrozně významné místo z hlediska počátku Českého království a později i Českého státu. Někdy okolo roku 850 tady vzniklo Slovanské hradiště. A když se podíváme ze zhora, tak tady vidíme ty kruhovité valy. Ty jsou z té doby, ale ty jsou postaveny ještě na valech, které jsou mnohem starší. Jsou 3000 let staré z konce doby bronzové. A potom vlastně Slované Přemyslovci k tomu přidávali vnější opevnění a potom vlastně obě předhradí. Velice záhy tady byl postavený kostel okolo roku 900. A protože, když byl dělaný archeologický výzkum, ty hroby jsou orientované k směrem vlastně k těm zdem a ze stavebního průzkumu víme, že ta zeď pokračuje jako jednolitě nahoru, tak tohle je doopravdy nejstarší stojící stavba v českých zemích. To, co je na tomto místě pro většinu lidí podstatné, vždycky byl ten národní pocit. Ta spjatost se svatým Václavem. Jo, těch míst vlastně podobně slavných je několik málo. To je Stará Boleslav, Tetín, Vyšehrad, zejména Levý Hradec, Šárka a o něco později Vinoc. Jo, a tím máme daný vlastně ten základ toho Českého království. Kdykoliv já stojím tady v té rotundě, tak si uvědomuji, že dýchám vlastně úplně ten samý prostor, ten samý vzduch, jako svatý Václav před těma mnoha stoletími. Těžko bychom asi hledali druhé takové místo. Místo, kde můžeme obracet oči ke stejnému klenutí a dotýkat se stejných zdí jako svatý Václav. Rotundu svatých Petra a Pavla nechal postavit jeho strýc kníže Spytihněv. Jeho otec Vratislav, bratr Spytihněva, pak Václava posílá právě na Budeč, aby zde nabyl potřebného vzdělání. A tak si docela dobře můžeme představit, že svatý Václav, ne že by se tady učil v té rotundě, ale že se sem chodíval modlit. Kde se ale vlastně svatý Václav učil, když ne právě tady? O žádné škole historické prameny ani archeologické nálezy nehovoří. Těžko se dopátrat pravého stavu věcí, když nás dělí tolik staletí. Dost možná, že tehdy byla učitelem víra a učební pomůckou modlitby a zpěv žalmů. V době, kdy tedy u nás zapouštělo kořeny křesťanství a bohoslužby se odbývaly v latině, tak každý ten kněz potřeboval mít skupinu chlapců, která byla schopna v rámci té latinské bohoslužby se jí aktivně účastnit. Ti chlapci se nejprve naučili nazpaměť žalmy, které se při bohoslužbách zpívají. Pak je dostali před sebe zapsané a tím se učili základům čtení. No a nakonec dostali do ruky dřevěné tabulky potažené voskem, do kterých si opisovali ta písmenka a tím se naučili i základům psaní. Čili to byla výuka, které byl Václav podroben, protože on jinak samozřejmě jako budoucí panovník se musel učit především tomu, jak správně vládnout. Raně středověké Slovanské hradiště mohlo připomínat dobře organizované lidské mraveniště s několika stupni ochrany před nepřáteli a s širokou základnou tzv. Služebných osad. Tvář i jména obcí z nich vzniklých dodnes prozrazují, co bylo jejich úkolem a z jaké doby pocházejí. Obyvatelé těchto osad měli dodávat na hradiště nebo tedy tomu na ten knížecí stůl třeba vinařit se víno, ovčáry, tam chovali ovce v kovárech, tedy se dělali kovářské výrobky. A v dobách zlých se lidé z těchto osad uchylovali pod ochranu hradiště do takzvaného předhradí. To se rozkládalo na ploše asi 19 hektarů a byly to většinou pastviny, což mělo svoji logiku.
lidé v případě nepřátelského vpádu se na hradiště uchylovali z okolních vsí se svým nejcennějším majetkem, což byl především dobytek. Zlých časů bývalo v raném středověku možná víc než těch dobrých. Psal se rok 935, když zahynul svatý Václav rukou svého bratra Boleslava. Ten pak musel skřížit meč s řadou Václavových věrných, nejspíš i na Budči. Svědectví vydává hromadný hrob, který je dnes zapomenut v tichu a stínu neproniknutelného houští, jen asi tak 200 metrů od starobylých zdí rotundy. V téhleté jámě, vytesané do skály, vlastně slovanské zemnici, tak 3x3 metry, bylo nalezeno asi 60 mrtvol, většinou mladých mužů. Víme, že to byli statní muži, často měli zničený chrup, jo, byli svalnatý, byli jako vysoký. Po smrti knížete Václava, že jo, se vlády ujímá Boleslav a zase kronikářsky víme, jak se snaží se vyrovnat s nepřáteli v Praze a v okolí a velice pravděpodobně musel přijít taky na Budeč, což bylo vlastně jedno z těch velkých center toho přemyslovského státu. A tady muselo dojít k poměrně velké bitvě. Podívejte se, počet vojáků po roce 900 v Českém království se odhaduje na 400 a tady mám 60 mrtvých. To znamená velká doložená bitva a já se totiž skoro i bojím, že tohle je vlastně jako typické ty bitvy, které nakonec stmelí národy. Že když si uvědomíme Spojené státy americké jako velkou velmoc, tak ona vlastně pevně srostla až po občanské válce severu proti jihu. A něco podobného se pravděpodobně stalo tímhletím nepříjemným, krvavým, protilidským způsobem i na přelomu panování knížete Václava a Boleslava. Ještě mnoho bitev, ať už otevřených či skrytých, jsme ale od té doby museli svést, než jsme dospěli k současnému životu v klidu a míru. Dějiny tady procházely, asi nebyly vždycky radostné. Když se člověk podívá třeba na tu nedávnou historii, na minulý režim, no tak tady samozřejmě byly tendence z toho udělat jenom kulturní památku, vymazat snad z povědomí, že by to byl kostel. Byly i projekty, že by tady bylo nějaké muzeum dělnického hnutí. Nezapomínejme, že jsme pořád tady na Kladensku. Ale to všechno, ty zdi přežily. Člověk by mohl říci, že jako kdyby ty zdi nesly nějak toho ducha v sobě, tajemně. Dnes jsou taková místa, jako je například Budeč, určitou výzvou, určitým mementem, které nám má připomenout, z jakých kořenů ten náš národ vyrůstal. Když víte, kdo jste, tak máte představu, proč tady jste. A podobně je to prostě s národem, ten má těch několik svých vlastně jako důležitých bodů, na kterých si opakovaně uvědomuje právě čím je, čím byl v historii a čím možná bude v budoucnosti. Svatý Václave, nedej zahynouti nám ni budoucím. S touto prosbou se český národ obrací na svého patrona už dlouhá staletí. Stojíme-li tiše a s otevřenou myslí pod klenbou rotundy svatých Petra a Pavla, po chvilce začneme vnímat, jak se tato prosba vrací k našim vlastním uším. Ta moc je v nás. To my nesmíme dopustit, aby zahynula poselství, která nesou taková místa, jako je staroslavná Budeč.